Red lidi, já jsem Honzi. Přemýšlel jsem, že natočím video Běžný den Honziho. Tak vám dneska natočím, co všechno ten den dělám. Nezapomeňte lajkovat, odebírat a sdílet. A užijte si video. Lidi, jdu natočení o Birilla. Tady je Hroby, pozdrav. Čeká. Lidi, vítáme vás u druhého dne. Za chvíli jdem na volejbal a tím, co potočím, a těšíte, a já vám natočím, jak Robby uklízí. Můžete vidět, jak tady uklízí. Přátelé a kamarádi, už jdem na volejbal, tak určitě vám tam něco potočím, ale včera pátek jsem tak něco potočil a jinak to užijte to videjko. Hello man, hey. Thank you. Yes, see bro. Win today? Win. Yeah, win. Get Zdar, pozdrav do videa. Zdravím všichni. Jaký je výsledek? Roberto et Nacho, jak si to, typuješ na dnešní zápas? What do you mean with this game? Yeah, very difficult game. The team know very good play and much bad. You play good, thank bro. Thank you, man. Bye bye, guys. Bye, thank you. Bye, man. Tak lidi. No, právě se dohrál zápas Příbram versus Ostrava ve volejbale. Příbram bohužel prohrála 3-1. Bohužel, no, to se dělá, co s tím uděláme, ale
hrali jste výborně, kluci. A ve čtvrtek, tenhle čtvrtek se můžete těšit na další zápas od 17.00, kdy příbramští Kocouři budou hostit Brno. Tak doražte přijít. Čau! Tak, máme tady konec videa. Lajkujte, sdílejte, odebírejte náš kanál. Zbývá lidičky, prosím, odebírejte nás. Protože zbývá nám do 400, prosím, chci to splnit do Vánoců, prosím, těch 400. Tak, slyšeli jste Honzio, do konce roku chceme mít 400 odběratelů. Děkujeme a čau. Zdárec.